My jsme přebírali naší zemi v době, kdy byl naprosto rekordní počet nezaměstnaných, okolo 630 tisíc. A my jsme dnes dostali nejnovější čísla, která ukazují, že nezaměstnanost výrazně poklesla. Teď v dubnu klesl celkový počet uchazečů o zaměstnání na 574 tisíc lidí, což ve srovnání s lednem letošního roku je pokles o 8,6%. A zároveň se podařilo oproti lednu o 22% zvýšit počet nových pracovních míst, což je také velice významné číslo. Zároveň se od začátku roku snížil počet absolventů škol a mladistvých, kteří žádají o práci, a to také zhruba o 25%, což je čtvrtina, což také je číslo, které si myslím, že je velice pozitivní. Tyto dobré zprávy jsou také výsledkem aktivní politiky zaměstnanosti a obnovení funkčnosti úřadů práce, i když v neposlední řadě tou příčinou je samozřejmě i nárůst sezónních prací. A to, že se nám ta čísla lepší i díky aktivitě úřadů práce, o tom svědčí to, že počet lidí, kterým úřady práce zprostředkovaly zaměstnání, se oproti lednu letošního roku zvedl až šestinásobně. A podobný trend je i v rámci aktivní politiky zaměstnanosti, kde zase ve srovnání s lednem letošního roku bylo podpořeno o 25% více osob.